V letošním roce nebo v tuto chvíli neeviduju nějaké větší procento zvýšení požadavku od klientů na brigády, nicméně ta sezona ještě může začít a není všem dnům konec. Většinou to bývá konec května, začátek června, kdy požadují třeba studentské brigády a vyloženě studenty. Jaký druh práce se objevuje v těch brigádách? Severní Čechy jsou specifický tím, že vesměs vyžadují třeba brigády na roznášení novin. Můžou to být i nějaké úklidové práce, můžou to být i sezónní brigády, dejme tomu na call centrech. Musím říct, že Ústí nad Labem je hodně specifický kraj, kde zaměstnávají brigádníky do call center, takže to spektrum je hodně široký a není vyloženě dáno, že to musí být pouze stavebnictví nebo úklidové práce. My jsme mluvili o těch studentech. Je zájem o brigády i mezi těmi nezaměstnanými? Obecně zájem o brigády je veliký, nicméně to procento těch lidí, kteří jsou potom při tom přijímání úspěšní nebo naopak chtějí pracovat, je velmi malé. V tuhle chvíli spíš bojujeme s tím, že lidí je opravdu dostatek, ale těch, který by si klient vybral nebo který by opravdu chtěli pracovat, těch je velmi málo. Když se zastavíme u seniorů, u lidí v důchodovém věku, mají oni šanci najít nějakou práci, brigádu? Tak ze zkušenosti vím, že s těmi lidmi, kteří jsou staršího věku, tak se nám pracuje velmi dobře, protože jsou to lidi, kteří jsou zodpovědní, kteří mají naučený určitý pracovní návyky a vědí, že do práce se chodit musí a pokud o práci žádají, tak z nějakého důvodu, aby si vydělali peníze. Plynou z toho určité povinnosti, jako chodit do práce včas. Takže musím říct, že uplatnění najdou. Samozřejmě záleží i na nějaké fyzické zdatnosti, protože zase je to považováno od druhu té práce. Jsou tam nějaká omezení pro seniory, třeba jak dlouho smí pracovat? Žádná personální agentura nesmí zaměstnávat lidi s částečným nebo plným invalidním důchodem. Je to prostě dáno zákonem a těmto lidem, byť jsou mnohdy fyzicky zdatní a jsou schopní tu práci vykonávat, bohužel tu práci personální agentura přidělit nemůže. Kolik se tak dá přivydělat? Když vezmu úplně hrubý průřez toho, jak se to pohybuje, od nějakých případně 65 korun až do ta hranice horní, víceméně není úplně 100% dána, ale standardně to bývá tak průměr nějakých 85 korun na hodinu. Ty peníze, které se vydělají, ty daní zaměstnavatel, nebo jak je to s brigádami? Musí si člověk zdanit takovéhle peníze sám? Pokud pracují přes personální agenturu, tak vlastně zaměstnavatelem se v tu chvíli stává ta personální agentura, která na sebe přebírá veškerou agendu a zpracování této mzdy. Na co si člověk má dát pozor, když jde na nějakou personální agenturu? Rozhodně si zjistit informace o té společnosti. Každá tato personální agentura by měla mít povolení Ministerstva práce a sociálních věcí pro svoji činnost. Další věcí je, že by měla být pojištěna proti úpadku. A pokud po něm bude kdokoliv v personální agentuře požadovat jakýkoliv zaplacení nějakého regulačního poplatku nebo toho, že si ho dají do evidence, tak už jenom tohle je špatně.